что американец делает то, что не положено в Нью-Йорке. Рук подтвердила правила игры? Да, самое главное захватить ядерное оружие, чтобы это не стало. Как с французской полицией? Если бомба взорвется, то будет обвинять Россию, тогда миллионы погибнут. Несколько мертвых полицейских, ерунда по сравнению с этим. Соломон, долбанный псих. Даже после того, что случилось, все равно хочет реванш. Соломон может быть псих, но точно знает, чего он хочет быть с людьми своей цели. Ну, ты помнишь, в последний раз мы здесь были по Триумфальной арке, могилы неизвестного солдата. Помнишь, что ты сказал? Что если бы были люди осознали, кто здесь, он и указан на мир. Да, сегодня несколько человек узнают о том, что мы сделали для человечества. Понимаешь, я все время думаю об этом. Меня это мучает. Я себе это стараюсь подавить. Приблизимся к Евромекс-обмену. Мы в зоне поражения от фондовой биржи. Дима, зажигаем IP-блокиратор. Соломон не сможет активизировать ядерный чемоданчик с настояния, если мы будем в близости от него. Вот они, мы приехали. Вот здесь. Готовься. Помню, в ядерном чемодане стрелять. Он может повредиться, распространить энергию. Все готовы? Давай, жми на газ. Tak, dobrý den, já jsem Lukáš a chtěl bych vás uvítat u dalšího videa z Battlefield 3, tentokrát za další mise, za ruskou stranu, za tři ruské agenty a budeme se snažit zabránit odpálení jaderné bomby. A to bez vědomí francouzských úřadů, takže budeme bojovat vlastně proti dvěma stranám. Jak proti teroristům, které jsme už mohli vidět, nebo kterého jsme mohli vidět hned ze začátku, jak byl obrán, tak i proti francouzské policii. Aha, počkejte, já jsem jednu věc jsem chtěl, a to sice stlumit audio. Pokročilo stereorežim, vypnuty jsem ty... Anglicky je pouze, tak to nevadí. Ano, zpět. Tak, teď si zkusíme a začne sranda. Kam padáš, ty jo? Slovo tě chce trefit a ty se tu válíš po zemi. Granát. Ne. Naštěstí žádné vážnému poškození nedošlo. Aspoň co se týče toho auta, které je za mnou, které by mohlo samozřejmě explodovat. Kdyby se ho to více týkalo. Nebo více ho to zasáhlo. A to bych sem nechtěl, aby mi explodoval dozad. Ježíši, kde se ty granáty budou? Člověče, ty seš můj Vladimíra. Jsem se tě lekl. Kdo to furt po mně hází? Co to je? Tak samozřejmě to mám na lehkou obtížnost, jinak bych sem tu takhle znamachoroval, že můžete vidět, video předtím je na normal a už tam je to docela zahul, protože ta NPCčka prostě se trefují a co se děje. A tohle je neprostřelné sklo, jo. Tak není. Jak to, že já jsem je nezabil, oni mě můžou trefit. Granáty, tady máte kluci, granáty. To si zasloužíte. Tak, další věc, kterou jsem chtěl zmínit v tomto videu, že bych se chtěl podívat na multiplayer Battlefield 3, samozřejmě ten je opravdu zábavný a mě více baví než o multiplayer Call of Duty. A ten názor mi nikdo, nebo ten pocit mi nikdo nevezme. A si říká každý, co chce. Tak prostě Battlefield 3 je pro mě víc. I když nevím, jak od těch Black Opsů, ty se že připovedli. A mohli bychom si to někdy vyzkoušet v budoucnu. Ale co jsem to chtěl říct, něco jiného. Jo, že bychom se mohli podívat na multiplayer a s klukama z naší chaty, nebo z mojí chaty. CZSK Army a trošku s nima pokecat na TSku a dělat legrace. Destrukce v Battlefieldu, úžasná věc, baví mě to. Uvidíme dál v kancelářích, to bude sranda. Tak, proběhneme se tu.
Mám nezničitelné světlo. Paráda. Ale trubky myslím. Jo, vypouštěj, i když nevypouštěj páru. Takže to není až tak hodně vidět, ale vypouštěj prostě v místě, do kterého jste střelili, což je podle mě super. Mně se toho líbí, hrozně se mi to líbí. Tak, vykopli jsme dveře. Tak, nasadíme si masky, protože teroristi stihli odpálit bomby s plynem. Tak, tady si nabrám munici a brokovnici si brát nebudem. Ale mohli bychom si místo AK-74U, co máme teď, zabrat AEKčko. A další zbraň, kterou máme, nebo druhá zbraň, hlavní je AS-Val, tady ten s tím tlumičem. On to není tlumič, má prostě takhle přizpůsobenou hlaveň. Tak. Menší cutscenka. A my zmačkneme Ečko a... A... Papa... Nepříjemné. Nechtěl bych takhle skončit. Hej, kamo. Nechci se postavit, blokuješ výtah, tam dole někdo čeká na výtah a ty ho takhle zblokuješ. Ne, nebudeme se posmívat žádné mrtvolo. I když je samozřejmě otrávil nervový plyn a některé možná i zastřelili sami terorista, takže nemá nějaký extra smysl tady polemizovat o jejich blahu. Nebo dělat si z toho moc těžkou hlavu, že jsou mrtví. Naše vina to není, my se toho snažíme zabránit daleko v té katastrofě. Tak a teď jsme se dostali do těch kanceláří. Já jsem to zapomněl zmínit hned, ale jo, ta destrukce. Stejná destrukce, jaká je teďka v DLCčku Close Quarters, což je druhé DLCčko, mám takový pocit, co vyšlo vůbec. No tak, spadni. Prostě to je úžasné, to se mi hrozně líbí tady to. A i kachličky samozřejmě, to likviduje rohy. Nezlikviduje to celé zeď, nebo aspoň na celou tady tu zeď. A můžeme se kouknout ještě na sedačku. A jo, lítá z toho sice... O, jak to říct, lítá z toho ta výplň, ale v Close Quarters je to vyvedené k dokonalosti a... Ta sedačka se rozpadá a vypadá to vážně úžasně. Tak, běž. Co nám to tu nabízí? AK-74 a AK-74M. Tak si vezmeme zase tady to AKčko, ať to prostřídáme. O, krucinál. To je pro nízko, které snad nejde rozbit nožem. Skandální. Opravdu skandální. Zkusím ho kuchnout. Ne. Tyjo, jsem se lekl. Malé mě kuchl normálně. To je bazmek s plynovou maskou. Můžeme zkusit kuchnout pak další, ale fakt je ten, že jak jsou šuři a nemůžou se trefit a připadají vám totálně blbý v té střelbě, tak jsou neuvěřitelně otravní na blízko a okamžitě jak se k ním dostanete, tak vás kuchnou. To je docela pěkná scénka. A vykopneme dveře. A dopadl jsem granát. Jak vidíte, tamhle máme zajmout jednoho typose, řekl bych, typose, no typos to určitě není. Je to zlý člověk,
Zlý Pepa. Budeme mu říkat Zlý Pepa. A Zlý Pepa, promiň Pepo, jakýkoliv Pepo, chce se na to koukat, že není to úmyslné. Zlý Pepa má u sebe nálož. A my bychom mohli kuchnout. No, kuchli jsme, ale já jsem to chtěl trošku jinak, nevadí. Tak Zlý Pepa má u sebe atomovou pumu, kterou se chystá odpálit. Tak jo. Paráda, vykopl si dveře, jsi machr, teď uhni. Tak, nevím, jestli teďka byla signál rušičky, anebo... To jo. To jsem nečekal, že na mě vyskočí takhle, že si to jen přece úplně nepamatuji. Ale tady k tu smrt mu rozhodně nezávidím. Lepší být zastřelen, než postupně se udusit nervovým plynem. Nebo zemřít na nervový plyn. Když zase lítost s teroristy asi je zbytečná. A tady k tím. Očividně vůbec nezajímá, že po nich střelím. Umřeli? Jo. Wow. To na mě málem spadl lustr. Tak. Co máš v plánu? Jo. Tak ano, tak máme vběhnout do křížové palby. To je plán, kterého bych se neúčastnil, ale to je jedno. Hodíme 2-3 granáty. A to je asi všechno. Čekal jsem nějaký masivnější exkluzi aut, ale asi se nebude konat, tak nevadím. Jdeme dál. Tak další věc, co jsem asi chtěl zmínit, je Sprintle Cell. Teď si nespomínám na celé jméno. Je to poslední ze série, poslední díl. Když nepočítáte ten ještě nevydaný, tak samozřejmě je to poslední. A tam bych jsem se chtěl s váma podívat na celý průchod kampaní, která je docela hezká, baví mě. Je přece takový ten plíživý postup a... Je to trošku jiná střílečka, jiný druh a je to takové fajn a umřete. Jdeme dál. No, to máš. Ne, vrtulník, vrtulník, bum. Tak nabereme si munici, zase hodíš vždycky. Hodíme granát a nik. Nikdo, nic, nikde. Tak tam je ten, co máme zajmout. Nemáme po něm střílet, aby jsme nespůsobili... aby jsme nespůsobili únik radiace. A teď to byl Matrix. A Vladimír to nedostal opravdu nemilým a nepěkným způsobem. Nedá se nic dělat, musíme pokračovat bez něj. Tak, no pojď, jdem. No, nem. A tomu borcovi se určitě pomstíme. Zastavuj se, běž, běž, běž. Vememe to s krátkou, jako pravý profici. Tak, běžíme nahoru za ním. A tady bylo opravdu nenápadné. Tak, další cutscenka a... Nechci to prozrazovat, ale blížíme se pomalu, ale jistě ke konci tady k toho dílu a tady k té mise a proto bych se s váma chtěl rozloučit. Pokud se vám video líbilo, tak asi umřeme. Jo. Mise neúspěšná, protože jsem se překlikl.
Dostali jsme to kopačku a spadli jsme do kole ještě vlaku, které nadzemky, která nějak hodně často jezdí. Asi každých 5 sekund projede jednou, by se neřeklo, v obou směrech. Tak dáme si to znova, jo, co jsem to chtěl říct, pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte napsat komentář, dát like, po případě odběr a já se s váma těším u dalšího videa. A zatím nashledanou. Что за херня, блядь? Это же пустышка, не ядерное оружие, блядь! Топор лишь ему где факел?